Firmě AMT se velmi povedlo jako dosáhnout toho krásného zvonivého zvuku. A zase, když zaberete, no přepnete snímače, už slyšíte nastupující jakoby kompresi, která je právě typická, jo, pro ty lampové aparáty. Já přidám trochu gainu, abyste viděli, kam můžete zajít jakoby se zkreslením tady tohoto. Máte právě takový klasický, kulatý, drzej zvuk nabroušeného voxe, čili můžeme zahrát něco od velkého milovníka aparátu vox, třeba od Briana Maye. To je vlastně maximální úroveň zkreslení, kterou z toho voxe dostanete, ale zase platí, že se to dobře snoubí právě s overdrive pedálama. Čili pokud si to nakreslíte, tak můžete mít opravdu jako velmi hutný zkreslení, jak byste dostali třeba z moderních aparátů. Tolik simulace Vox, k ní bych řekl stejnou věc jako u toho UZF jedničky. I Vox, jakožto hodně využívaný jako čistý aparát, vlastně je obdařený kanálovou smyčkou a efektovou smyčkou. To znamená, jak vlastně tu krabičku F1, tak krabičku V1 můžete využít jako základnu pro propojení s dalším legendem, s dalším preampem.